Honza Střecha, hráč utkání a autor vítězného gólu zápasu. Jak by si tohle utkání zhodnotil? Tak, první dvě třetiny z naší strany bída. Řekl bych, že můžeme být rádi díky Humlovi za 2-2 po dvou třetinách, protože nehráli jsme dobře, prohrávali jsme souboje, byli jsme nedůrazní. V té třetí třetině bych řekl, že se to otočilo, jsme byli lepší a ten gól jsme si zasloužili. A jak bys si popsal ten svůj vítězný gól? Vlastně byli jsme v oslabení 5-4, byl jsem tam s Mandym. Už jsme to v oslabení předtím měli docela velkou šanci, tam jsem to zadrbal. Tak teďka vlastně jsme získali balón a jeli jsme 2-1. Mandy mi to připravil mezi kruhy a já jsem s kličkou do backendu dal na 3-2. Důležitý gól. Pohlídali jste si i závěr utkání? No, ještě než jsme dali ten gól do té prázdný, tak bych řekl, že tam viselo vyrovnání ve vzduchu. Zaplať pámbu jsme to nějak přečkali a pak jsme dali, pak dal vlastně Peťan král ten čtvrtý a to už bylo rozhodnuté. We'll be right back.